Má tam ještě? Chytá se pána, co je to taky do druhé strany, jo, Šárko. Ne. Nevadí, on si na to přijde. On si na to přijde. Super, tak. Paša. Ano. Tady mu tam ten jackpot, jako velký, jak. Mu to odkliky a odhoď, jo? Ať ho s to vším dáme. Ano. Ano. To se jackpot, jo? Super. Super. Tak. Super.